dame tu mano y unidos marchemos ya. Co tady děláš? Chtěl jsem se učesat, ale to moc vlasů je. Co jí říkáš? No, je pěkná, no. Hermano de la ciudad, juntos unidos lucharemos y unidos lograremos llegar al final. Proto jsi musel zabalit a zamotouzit sám, milej zlatý. Matko! Proč jsi to neodeslal? No, protože čekám. Na co čekáš? No až toho asi bude víc, ne?